Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Máme tu mapu Erlenberg a je to tak trošičku nezvykle replay s Artinou, konkrétně AMX-105AM, což je čtyřková francouzská artilérie. Kdo chce vědět nebo dozvědět se o tomto stroji něco více, může jít a pustit si mou recenzi na tento stroj. Odkaz naleznete v popisku tohoto videa. A už dopředu ti z vás, kteří se na tu recenzi chtějí podívat, tak trošičku zaspoileruji. Rozhodně tam tu artilérii nešetřím. V tom smyslu, že nenechávám na ní nic suchou a má to svůj důvod. Ty důvody uvidíte v podstatě za pár chvil. Vidíte, že nabíjím z 1456 s nabijákem 100% posádkou. A když už máte tedy nabito a plně zaměřeno, no a vidíte, že Excelsior může být úplně v klidu, protože tahle ta artilérie rozhodně nestřílí tam, kam byste si představovali, že střílet má. Znovu nabito, těch 1456 se dá přežít, ovšem takovýhle matchmaking je ještě dobrý, ale když je to čistě čtyřková záležitost, respektive trojková, no tak tam už to lítá jako splašené a docela těžce se pak tam prosazuje. Přece jenom ty šestky, pětky je to lepší. Znovu tedy Excelsior, znovu doměřuji. Není to nějaké příšerné to doměřování, nějak jako extra dlouhé, ale opět netrefeno. Takže tohleto vlastně, tenhle replay bychom mohli pojmenovat tak trošičku jako jak v podstatě utrpět tankistou hrdinou. Jak přijít k tankistovi hrdinovi úplně za nic, protože tohleto patrně bude ten případ. Excelsior 5kový těžkový tank a za kolik já mu dám? Za 54. To je prostě realita. Konečně trefíte a dáte mu za 54. Předtím tedy za 90. M3 Lee, to je tank, na který bych si mohl snad dovolit s tímto dělem. No, teď už když má 62 HPček. Tak, ano, konečně taky je trefím a něco zničím. KV-1S ovšem to je zcela jiný kalibr. Navíc se není ani nemohu. Su-85. Například takovým Bishopem, ano, jedná se o pětkovou artinku, ale Su-85 vím, že bych dal určitě na ránu. Jenže s tím kanonem, který nemá úplně jiné, nebo příliš jiné parametry jako Bishop, tak dám prostě za nějakých 90. To je právě ten problém, že vy, když už trefíte, tak dáte ještě za takhle málo. Neboli týmu moc nepomůžete a musíte znovu čekat nějakých 15 vteřin, než nabijete. Teď dokonce kavička za 19. Opravdu nedobrý je tento stroj a hraní s ním je určitě ne za odměnu, když už ne za trest. Pochybuji, že někdo z vás si AMX-105AM ponechá v garáži, pokud tedy nebude sběratel tanku a nebude chtít mít všechny stroje, které Vodko nabízí ve své stáji. 7-8, nepřátelé nám kepují, ale ten kep bychom snad mohli vyřešit. Určitě ne tedy s mojí pomocí. Wolverine. Je tady, otázkou je, jestli je tam i dál. Nemám lepší cíle, takže plně doměřím a zkouším ho trefit. Za chvíličku se, myslím, že spotne znovu, tak uvidíme, s jakým výsledkem nebo s jakým úspěchem jsem vystřelil. Osobně si myslím, jestli si to pamatuji dobře, že jsem jej netrefil. Nevím, jestli popojel nebo zůstal na místě a já jsem netrefil. Myslím si, že oboje je možné, ale přikláním se tedy spíš k té variantě, že jsem netrefil, protože tohleto dělo opravdu produkuje zajímavé výsledky střelby. Bohužel ne, co se týče damage. Wolverine znovu
nebudu na něj střílet, kouknu se, jestli nemám nějaké lepší cíle. Ta KV1SK, která tam byla, bylo by fajn ten tank trefit. Tentokrát zkusím ještě Wolverina, asi ne. Konkurence v podobě Bishopa. Nevím, proč si ten hráč takto zajel. Dostřel má na to, aby dostatečný, aby tady ničil konkurenci, nevím. KV1 takhle ze strany. Naštěstí už se o něj postarala naše. KV1 upřímně nemyslím si, že bych já jemu dal za 121, to určitě ne. KV1 také to nezahrál dobře a neměl jsem příležitost si na něj vystřelit. Bishop. Je jasné, že tady je, boří tady tu zítku. Vystřelil jsem 110, no. Čekal bych více, přece jenom jedná se o Artinu, ale co se dá dělat? Já už mám za chviličku nabito. Jestli on se pohnul nebo má zrušené asi pásy. A mimochodem vidíte, kam to letělo. Že on se vlastně pohnul, couval a díky tomu, že to dělo na AMX 105 AM je tak nepřesné, tak já jsem ho zasáhl, ale bylo to naprostá halus a takhle to prostě dopadnout nemělo. Zaplať pambu všem za to. Wolverine znovu a znovu patrně nebudu úspěšný, prostě potřebuji si doměřit, nemá cenu si nedoměřovat, střílím a 4. kill. Nakonec tedy o Wolverina jsem se společně s Matildou BB postaral. Budu se snažit o nějaký přesun, trošičku si to zrychlíme. To je, ježdění s AMX 105 AM není úplně marné, dá se s tím ujet. Ovšem do těch artilérií, které následují poté, to má dost daleko. Všechny ty Lorrainy a Batchety, které budete mít na těch vyšších týrech v podobě artilérií, tak opravdu sviští po té mapě. To se přece jenom ještě o AMX 105 AM říci nedá. Dobrá, už zbývají jenom 2 Artiny, Su-5 a Bizon. Zkouším tedy zabezpečit Matildu takto. Su-5 míří úplně někam jinam, takže já si můžu dovolit v podstatě zaměřovat. On mě snad ani neviděl a nevidí, takže za 160 není problém. A teď jde o to, kde je ta 3. Artina, ten Bizon. Trošičku se bojím. Ano, přesně tohodle. Přece jenom on dlouho viděl, kde jsem, mohl mě zaměřit a pravděpodobně ve chvíli, kdy jsem se despotnul, tak vystřelil a byl úspěšný. 170 HPček mi sebral, co se dá dělat. Když si to ještě pustíme ve zrychlené podobě, tak Matilda s Grillem už asi dodělají svoji práci. Přece jenom Matilda má málo života, ovšem s rychlopalkou proti Bizonovi opravdu si to může dovolit. Dobrá, tak tedy 5 kg, nějaký damage, uvidíme, co řekne tabulka. Tankista hrdina pro AMX 105 AM, nevím, za tohleto, buďme upřímní, co jsem tam předvedl v té bitvě. Nějaké killy sice jsou, ale víceméně to byly dorážky. Druhá tabulka to konec konců ukáže, 5 kg, ale 731 damage. Spíše to bylo proto, že jsem se pořád pokoušel něco trefovat. 16 výstřelů. Skutečně nedobře se mi hrálo s touhletou Artinou. Strašně jsem rád, že už jsem někde u té 8. Lorrainy nebo kde. A že tohle to prostě nebudu opakovat. A také je vidět, jak málo hráčů dobrých s tím hraje, protože 731 damage stačí na válečníka. Stačí na tankistu hrdinu. To je opravdu velmi smutné konstatování, které činí z tohohle stroje něco, co je neoblíbené, co raději hráči přeskočí a vůbec se tomu nevěnují. A je to pochopitelné z těch všech důvodů, které jsem jmenoval. Dobrá, tak to by byla trošičku francouzská ochutnávka z Erlenbergu v podobě AMX 105 AM. Doufám, že se vám replay, přestože to byla Artina, líbil. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr a já se budu těšit nejen u dalších replayů. Mějte